Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším videem ze hry Hearthstone, do které nám teďka přibylo nové rozšíření, nebo spíše, jak oni to nazývají, solo adventure. Tím je Black Rock Mountain. Já vím, že s tím předchozím s Naxxramo jsem to nedopadlo příliš slavně. Natočil jsem dvě videa, pak jsem jaksi neměl zlaťáky na odemykání nových křídel, ale dvě nebo tři videa, teď nevím, to je jedno. Každopádně teď jsem se trošku pojistil a celé to dobrodružství, celé Black Rock Mountain jsem si koupil předem, takže všechna křídla jsou odemknutá, respektive se odemknou postupně, jak budou následovat týdny. První týden je otevřeno Black Rock Depths. Myslím, že všichni, kdo hráli World of Warcraft, jsou trošku obeznámeni s těmito raidy a s těmito dungeony, jako je Molten Core, Black Rock Spire, Black Wing Lair a The Hidden Laboratory. Za každé toto křídlo dostaneme nějakou odměnu, respektive odměny v podobě několika karet. Je tady Grim Patron, Gang Up, Resurrect a Emperor Taurisan. Grim Patron, podíváme se na karty, teda co dostaneme. Grim Patron, kdykoliv tento minion přežije nějakou damage, summoni, vytvoř nového Grim Patrona. Zní to docela zajímavě, otázka je, kolikrát s třemi životy dokáže přežít nějakou damage, ovšem tahle karta je docela zajímavá v tom, že se dá asi trošku jako kombovat, jo? Udělám damage jednomu, pak teda budu mít dva, těm udělám zase damage, budu mít čtyři, a najednou mám full board a nevím, co s ním má. Zajímavý. Gang up je karta, kdy si vyberu, zvolím si jednoho miniona a jeho tři kopie se mi zamíchají do balíčku. Takže zase taková sranda karta, nebo spíš tohle je hodně sranda karta, nevím moc nějakým reálným použití, protože přece jenom musíte doufat, že toho miniona jaksi vylosujete z toho balíčku. Zajímavý je rozhodně si takhle skopírovat nějaký legendárky, ale jak říkám, otázka je, jestli se k ním vůbec dostanete. Pak tu máme Resurrect a to vlastně oživí nějakého náhodného miniona, to je mého miniona, který zemřel během hry. Což samozřejmě může to být kdokoliv a může to být někdo, koho jste hráli, může to být třeba Sludge Belcher a může to být i River Crocolisk nebo někdo takovej. Takže zase je tam opět nějaký prvek té náhody. Musíte doufat samozřejmě nějakou lepší potvoru. A Emperor Taurisan, který na konci mého kola sníží cenu karet, které mám v ruce, o jedno. Takže čím díl on žije, tak tím levnější já mám karty, což je docela teda hodně zajímavý. Tak, pojďme si to otevřít. Já jsem to teda nehrál, ani jsem to neskoumal, takže opravdu netuším, co mě čeká. Stihl jsem včera pár streamů takových těch velkých jmen jako Trumpa, Amaze a Total Biscuita. Ovšem to byly většinou jenom poslední bosové a ty už hlavně hráli Heroic, takže uvidíme, co nás čeká. The Dark Iron Dwarves are enslaved by Ragnaros. Fight through them to reach the Fire Lord. No, tohle už je trošku vážnější, tak Xanamas byl takový hodně vtipnej. Máme tady Grim Guzzlera. A pile on. Má Hero Power. Vlož miniona z každého balíčku, tedy z mého i z balíčku nepřítele na board, na battlefield. Tak to je zajímavé. Otázka je, to jsem nepromyslel trošku do důsledku, s jakým deckem do toho půjdeme. Mám tady nějaký ptákoviny, ještě tady mám nějaký custom decky a tady si začínám postupně stavět nový decky.
Ovšem chybí mi trošku dustu, takže nejsou hotoví, proto přes nich je ten kříž. A pak tady mám svého základního Huntera, který je poměrně fajn, ale jeden deck jsem si postavil, je to Cheap Mage. Cheap Mage je poměrně levný deck, asi ho postavíte za nějakých 960 dustu nebo kolik to stálo. Samozřejmě za předpokladu, že nemáte všechny karty. Pokud jste zrovna třeba jako začali a vylevelovali jste tu postavu na 10. level. Ale je to poměrně dobrý deck, je to face rush deck, takže hodně levných minionů a dva firebally a jdu ještě první, to není dobrý. Sorcerer Apprentice, já bych chtěl Mana Worm, tak to zahodíme taky. Nemá to a výborně. Jak vidíte, tak to trošku závisí na životě, nebo na stojí ten deck na takových. Stojí to na levných minionech, kterých můžete vychrlit hodně. Tak co jsme dostali Leprnoma a on dostal toho Grim Patrona. A Leprnoma nám hnedka zabil. Teď otázka, zahrát si Knife Jugglera. A nebo, protože on mi ho asi zabije, ale tak aspoň ten Knife Juggler s ním vytraduje. Kdybych dal Snow Chagra, tak ten s ním nevytraduje. Ale přijdu o něj rovnou. Dáme si Knife Jugglera. Proč ne? A půjdeme face. Proč já vždycky myslím, že mám i přesto dostatek many pro pro moji hero abilitu. Hele, Water Elemental, to je fajn. A on se vlastně bude hodit, no. On se bude hodit, teda hodit, no. On... To je trošku nemilé. On se bude hodit, ale nebude se hodit. On se bude hodit, protože ten Knife Juggler, protože on vždycky summne nový miniony, takže ten může Knife Juggler někoho zraní, že problém je, že on bude zraňovat ty Grim Patrony a oni se budou spawnovat nový. A hele, nesklamně, jo, kámo, nesklamně a zasáhni nějaký taunt. No a druhý taunt. Ne, no aspoň to nemá kam, nemá to kam, dobře. A dáme si Snowchagra, ať máme něco silnějšího. Teď je otázka. No, teď je otázka, co je to? Dark Iron Skulker. A Battlecry udělali 2 damage všem nepoškozeným nepřátelským minionům. To je taky pěkně hezký. Teď je otázka... Jestli, no, teď není žádná otázka, protože stejně se k tamtomu nedostanu. Spíš jestli jít rovnou do face, protože on dává to pile, golema. Execute koho? Water Elementa? Ne. Knife Jugglera. Aha. Manover, přestaň mi zabíjet ty mý červy, jo. To bych byl opravdu rád. Co pak jako mám, hele, další, dobrý, super. Taunt, Leprnom, zabíto a face. Já na něj asi kašlu. Tak jsem agro, jsem rush deck, tak nebudu si tady tradovat. Co? Já myslím, že nebudeme tradovat. Nebudeme s někým tradovat a... Sorcerer Apprentice... Baron Geddon, to je krásný, takže můj board je v háji. A můj board je kompletně asi v háji. Protože on to má na konci kola... A jasně, všechno je pryč. A... Frostbolt. Frostbolt je fajn. A Snowchugger,
kolik on vůbec udělá damage? 14, 19, to je krásný, no, tak to budu na 8 život. Tak je pocit, že on půjde asi face, no, nepůjde. Skvělý, abusive sergeant. Myslím, že tohle nebude asi dobrý deck na tohle. Au. Tohle nebude dobrý deck. Iron Beak o Owl Baron Gedona asi, ne? Co? Já myslím, že jo. A já můžu... nemůžu. A kolik? 6, 13... No, tak to jsem mrtvej, už to je jedno. A tak to jsem mrtvej. Zkusíme to ještě jednou. Protože já stejně těch deků na výběr moc nemám. Vzhledem k tomu, že jsem chudej a nemám tolik Arcane Dustu a bych si mohl kupovat nějaký pořádný karty. Takže si dáme ještě jednou tohle, pak bychom zkusili Huntera, anebo... Já jsem smazal základního mága. To je škoda. To je škoda, protože základní mák by se docela hodí. Ne. To je tak, když se ukliknete, no. Arcane Missile se budou poměrně hodit na... Na ty tonty, který tam hodí. Pylon, tak co dostaneme? Whatever. A on dostane Dark Iron Bouncer. To je skvělý, takže... Vždycky vyhrává Brawls. To je super. A Snowchakra... Asi jako jo. On ten manover, to červa mi zase zabije. To je naprosto jasný. Jeeves se nepotřebuje. Zabil mi... execute. Proč mi zabil mýho Snowchakra? Mýho Snowchakra mi nezabíjej. Ten má Battleguide, to mi je naprd. Knife Juggler, asi jo, proč ne? A Arcane Missile je poměrně zbytečný, 3 damage. Co, jako, dobře, tak buffne to Mana Worm na 2 many, na 2 útok, ale to je taky k ničemu. Pojďme face, no, i když umělou inteligenci asi nedonutím tradovat. Je skvělý, máme Wolfridera, to je úžasný. Aspoň ten Parchant nehraje ty otravní Grim Patrony. Ty mě opravdu štvou. Co teď a co potom? Takže možnost číslo 1. Fireblastem zabít tady Ancient Brewmastera. A pak mi zbydou 2 many. Tím můžu hrát jenom Iron Beak Owl, ale tu si chci nechat. Až přijde nějaký Baron Geden nebo buví co ještě horšího. A pak už zbývá jenom Arcane Missiles, což je opět úplně k ničemu. Nebo můžu hrát jenom Water Elementala, což mi nějak extra taky nepomůže. A nebo můžu zkusit Arcane Missiles a doufat, že to něco trefí. A pak Fire Blast and Face. To je na výběr teda. To je na výběr, ale asi... A nebo to můžeme dát kompletně... ne, dáme to takhle, uvidíme, jestli to něco trefí. Jo, jeden zásah. Dobrý, tak aspoň, že tak. Vytradujeme něco? Tímhle nic nevytradujeme. Dark Iron Dwarfa. Dobře. Proč ne? Mana Worm a Baron Geddon. Jak říkám, problém je, že mám v deku samý slabý miniony. A tohle opravdu není. A tak tomu zbyde jemu minion.
Samozřejmě. Auč. Problém je, že v tom deku mám prostě samý slabý hochy, no. Tohle to platí jenom na tohle kolo, co? Tak to nemá cenu dávat. Co pak dostanu? Knife Jugglera, který ho mi hnedka zabije. Super. Wolfridera. Dobře, tak kašlem na to, jdem. Co, Battlecry, tak to mě nezajímá. Jdeme full face, jako proč ne? Tak. Já se potřebuji dostat, mám tam dvakrát Icelands, který když je ten cíl zmražen. Wow, on dá, nedá. Au. Další, Leprnomovi, dobře, tomu se bere dva života, to mi vytraduje a jde do mě přímo, dobře. Arcane Intellect, no, proč ne? Stejně nic lepšího dát nemůžeme. Snowchugger, výborně, tak jo, Snowchugger, Taunt a jdeme do něj zase. Máme v zásobě Fireball, 6 damage. A Wargolem, no to jsem teda v problémech. Au, ne, nezabíjej mi ho, dobře, další Arcane Intellect. Co on dělá, jo, ježiš, furt zapomínám, co dělají ty nové karty. Fireball, Icelands se hodí, kolik máme, 3, 6, máme dost. Máme víc než dost. Aha! Doktor Z vítězí. Uhuhu. Tak dobře, tak ten deck nakonec přece jenom zvítězil. Super, máme Grim Patrona. To se hodí. A pojďme si dát druhý bossa, kterým je Dark Iron Arena. Jeering Crowd a Summoné Spectatora 1-1 Taunt. Zajímavé. 1-1 Taunt. 1-1 Taunt. To se mi nelíbí, protože nemám rád Taunty. Jako Maxara. I když 1-1 Taunt je fajn, protože mám Fire Blast, že jo? Tak proč ne? Super. To je fajn, tak jakože z části to je fajn, tohle nechci. A možná toho leprnoma jsem měl zahodit asi, no. Vždycky v tomhle deku chcete spíš ten manaverb. Protože když budete posílat nějaký kouzla, jakože kdybychom dostali Arcane Missiles teďka, tak buffneme Manaverm na o jeden atak, ale to se asi nestane, jakože nestalo. A dáme si Knife Jugglera, tohle zabijeme a to je všechno. Příští kolo bychom mohli, pokud dostaneme Snowchuggera, tak bychom mohli... Ale ne, King Mukla. Nejhorší na tomhle... Na tomhle bossovi je, že furt kecá. Tak, teď... On je to spell, takže mi to dá buff. On bohužel ale nepřežije. A nebo bychom mohli zahrát to, že dáme Sorcerer Apprentice. Banány budou za nulu. A ti nám zbyde ještě jedna mana a budeme moct zahrát Leprnoma. Jo, proč ne? A nezasáhli jsme, škoda. To použijeme takhle. Abychom udělali co nejvíc damage, tak jo, dáme. A škoda, mohl zasáhnout face. A je jedno. Dáme to takhle. Blá. A nejhorší, že nemůžete skvelčnout. Tak,
To je všechno? To je všechno. To je docela fajn. Teď jako otázka, jít face s fireballem? Nebo si ho šetřit na nějaký velký parchanty, který on vyvolá. Jakože určitě vyvolá. Našetříme si ho. Nemáme jinak příliš mnoho removalu. Things Master Overspark. Tak co pak udělá parchant? Díky. Díky, kámo. A kolik máme damage? 5, 8, 10, 13. Je mrtvej. Je. Kaput. Dobrý, tak raždek na ně funguje taky, no. A dostali jsme gang up. Super, poslední boss je trošku takový záludnej. Emperor Tarsan. On má hero power, což je udělat 30 damage. Já vím teda ze streamu, že on tam má hnedka ze začátku manželku. Že tam má svoji manželku, Moira se jmenuje, myslím, že, a že ji nesmíte zabít. Jo, má ji tady. Ještě, že nemám hodně AOE. Jo, vidíte to. A právě jsem koukal, Arcane Intellect nechci, Jeeves se taky ne. Právě jsem koukal, že v heroic módu má obráceně ten život. Není to 1-3, ale 3-1. Což je asi ještě horší. Ne, asi, ale určitě. Jasně. Tarsian hero power can't be used. Never attacks minions unless they have taunt. Takže zatímco je manželka naživu, nemůže Tarsian vždycky vyslovuju blbě. Použijí tu svůj hero power a tahle sta neutočí jenom na miniony s tauntem, což je fajn, protože jediný taunt, který máme, je mirror image. Takže jdeme na opět mana worm. No počkej, cože? Never attacks minions. Aha, miniony, jasně, ale o mně nic nepíše, no. Au, double flame imp. Cože? OK. Dělá mi 7 damage. Jít do něj, nebo... No, já nemám co hrát, takže buď budu hrát Frostbolt, anebo Hero Power za jedno. Dáme Frostbolt, aspoň buffnu Mana Worm. A případně pak vytraduje s druhým Flame Impem, když se na mě rozhodne zautočit. Leprnom. Koukám, že hraje taky takový menší parchanty. Vytradoval, dobře. Teď máme Wolfridera a Knife Jugglera. Knife Jugglera je asi blbý hrát, protože ho zabije hnedka Leprnom a v tom není žádná... To nemá žádný smysl. Leroy! Dáme Wolfridera a půjdeme rovnou na face. Tak. Musíme se držet toho našeho úkolu. Magma Rager je karta, kterou jen tak asi už neuvidíte, protože se nehraje v podstatě. A Frostball, Knife Juggler, Fireblast. Imp Gang Boss. Varloka teda nehraju. Ale to mi nic moc neříká. Kdykoliv tenhle minion obdrží nějakou damage, vyvolej 1-1 impa. To je ošklivé. Tak, otázka. Water Elemental? A tím jsme skončili? Nebo Wolfrider Charge a Fire Blast Face? Asi tohle.
Tohle. Ne, Dive Juggler je nebezpečný. Dive Juggler je nebezpečný. On mi zabije Moiru. Díky, kámo. No, no. Já Stone Split Rock, to jsem taky chvilku měl v tomhle deku. Ale on je závislý spíš na kouzlech těch ostatních, než na vašich vlastních kouzlech. Což je vlastně můj případ. Já mám docela dost kouzel teďka. A on získá jeden atak, což je na prd. Takže my ho silencnem. Fireblast tohle zmetka. Face. Frostbolt si necháme. Kdyby nám přišlo Iceland, tak by nám bylo k ničemu bez Frostboltu. Protože jakmile dostanete kombo Frostbolt, Iceland, tak máte hnedka kolik? 8, 3, 11 damage. Parchant má draw. Já chci taky draw. Mám Mana Worm. Problém je, že teďka můžu zahrát Mana Worm díky a můžu, no nemůžu, ne, zahrajeme tohle a zabijeme toho troga, nebo kolik příští kolo můžu udělat damage. V případě, že nezemře, to by musel obětovat všechny, tak můžu udělat 6, 7 a na tohle se spolíhat nemůžu. Tak dáme Mana Worm. Jdeme face. Protože třeba mi něco přijde ještě. A on má tohle. Ne. To není fair. To vůbec není fair. Icelands. Kolik to je? 3, 7, 8, 9, 12. Ježišmarja, jsme doma. Ještě tohle, bum, pizzo. A je po něm. A máme resurrect. Paráda. Máme resurrect, byl to poslední boss, teďka dostaneme odměnu a máme legendárku Emperor Taurisan, skvěle. A odemkly se nám nové class challenges, kterou je Hunter a Mag, a ty si ale zase asi zahrajeme někdy příště, aby jsme to nějak nemotali ty videa. No, class challenges, odemkl se nám Heroic, ten asi... Nevím, jestli budu dělat videa z toho, protože ono to může být na hodně dlouho, než zjistíte, co na ně platí a než si nějak upravíte deck. Já jsem koukal na ty streamy a oni to hráli asi hodinu a půl a jako videa takový fakt dělat nebudu, takže buď to streama, nebo na to kašlu. Spíš na to asi kašlu. Nebo to maximálně nějak sestříhat. Class Challenges, Hunter, Mage. Takže ty si asi ukážeme někdy příště v nějakým dalším videu, asi co nejdřív. No a... druhé křídlo, Molten Core, se nám otevírá až druhý týden, takže si budeme muset ještě chvilku počkat. Ale pro tentokrát je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Hearthstone a z nového solo adventure Black Rock Mountain. A já se budu zase těšit někdy na příště. Tak čau.